Vylití potopy a po změtení lidí, kteří se zlým úmyslem stavěli věž, pokolení lidské, skládající se tehdáž asi z 72 mužů, bylo za takovou nedovolenou a nerozvážnou opovážlivost rozptýleno božskou mstou v tolik různých jazykových rodů, kolik bylo hlav mužských. A tak se lidstvo na boží všeřídící pokyn rozšířilo po okrsku zemském tolik, že po mnoha stoletích konečně přišlo i do těchto končin Germánie. Když do těchto pustin vstoupil člověk, ať to byl kdokoliv, neznámo s kolika lidmi, hledaje příhodných míst k lidským příbytkům, přehlédl bystrým zrakem hory a doly, pláně a stráně a tuším kolem hory Řípu, mezi dvěma řekami Ohří a Vltavou, prvá zařídil sídla, prvá založil obydlí a radostně na zemi postavil bůžky, jež sebou na ramenou přinesl. Tehdy starosta, jehož ostatní jako pána provázeli, mezi jiným takto promluvil k své družině.
a nemini. Eris et vola agilibus referta. Eris vola agilibus referta. Nectare melis et lactis humida. Eris lactis humida. Et ipsi perspicitis. Ad habita nun ere iocunda. Ad habita nun
Bohemia, Čechy. Tehdy starosta, Jisa dojat touto předpovědí svých druhů, jal se z radosti líbati zemi. Má je radost, že se má nazývati jeho jménem. Pak vstal a obojí dlaň zdvíhaje k nebeským hvězdám, tak to počal mluviti. Padl by však v hrubou nelibost, kdo by se pokusil našim nynějším lidem, libujícím si v pravém opaku, podrobně líčiti, jakých byli mravů, jak poctivých, jak byli prostí a ku podivu ušlechtilí tehdejší lidé, jak byli mezi sebou věrni a jeden k druhému milosrdní, jak byli též mírní, střídmí a zdrženliví. Mezi nimi povstal jeden muž jménem Krok. Podle jeho jména je znám hrad, již stromovým zarostlý, v lese u vsi Zbečna. Byl to muž za svého věku naprosto dokonalý, bohatý statky pozemskými a v svých úsudcích rozvážný a důmyslný. K němu se zbíhali lidé nejen z vlastního jeho rodu, nýbrž i z celé země všichni, aby je rozsuzoval. Tento znamenitý muž neměl mužské potomky, splodil však 3 dcery, jimž příroda udělila nemenší poklady moudrosti, nežli jaké dává mužům. Z nich nejstarší se jmenovala Kazi, jež Medej z Kolchidy nic nezadala v znalosti bylin a věšteb, ani Asklépiovi v lékařském umění. Hodná byla i tetka, co do věku byla však druhá.
třetí, věkem nejmladší, ale moudrostí nejstarší, nazývala se Libuše. A poněvadž lidu pravdivě předpovídala mnoho budoucích věcí, celý ten kmen sešel se po smrti jejího otce k obecné radě a ustanovil ji sobě za soudce. Toho času vznikl mezi dvěma obyvateli, kteří vynikali bohatstvím i rodem a byli jaksi správci nad lidem, nemalý spor o mez sousedních polí. I pustili se do takové hádky mezi sebou, že jeden druhému vjel nechty do hustých vousů a tupíce se hanebně nevybíranými nadávkami a luskáním pod nosem hrmotně vejdou do dvora, s velkým hlukem předstoupí před svou paní a snažně žádají, aby spornou věc mezi nimi rozhodla po právu a spravedlnosti. Ta pak celou při mezi nimi vzniklou rozsoudila po právu. Tu ten, který spor na soudě nevyhrál, přes míru se rozhněvav potřásl dvakrát či třikrát hlavou a podle svého zvyku třikrát holí o zemi udeřiv a bradu slinou z plných úst poprskav zvolá. Femina sive stans, se vincolio residens, parum sapit, quanto minus cum inseratis sacubat, peveratum, magis esat acesum, mariti apta, quam dictare militibus jura, certum est anim. Longos esse crines, omnibus, sed breve sensus, mulieribus. Satius es mori, quam viris talia pati, Oh,
Mezitím povolala své sestry, jimž zmítali podobné vášně. Jejich čarodějnickým uměním rovněž jako svým vlastním šálila lid ve všem. O čem se té noci uradili ony tři hadačky, anebo co tajného ujednali, nebylo sice známo, avšak ráno se všem zjevilo nad slunce jasněji, když jejich sestra Libuše označila místo, kde se tajil jejich budoucí kníže i jeho jméno. Neb kdo by si byl pomyslil, že si knížete povolají odpluhu. Zatím byli určeni poslové, aby tomu muži přednesli vzkaz své paní i lidu. Když paní viděla, že jaksi neznajíce cestu váhají, pravila, co váháte, jděte bez starosti, sledujte mého koně, on vás povede pravou cestou a dovede zase zpět, neboť tu cestu nejednou šlapal. Kráčejí poslové moudře neučení, putují vědomě nevědomí, držíce se stop koně, již přešli přes hory, již se blížili ke vsi, kam měli dojíti. Tu jim přiběhl jakýsi chlapec vstříc. I tázali se ho škouce. Slyš, dobrý chlapče, jmenuje se tato ves Stadice? A jestliže ano, je v ní muž jménem Přemysl? Ano, odpověděl. Je to ves, kterou hledáte. A hle, muž Přemysl nedaleko na poli popohání voli, aby dílo jež koná hodně brzy dokonal. Poslové přistoupivše k němu pravili. Jako mají sedláci ve zvyku, že jim nestačí jednou to říci, plnou hubou opakují. Thank you.
konci té řeči se ten muž moudrý zastavil, otku, kterou držel v ruce, vetkl do země a pustiv voli zvolal: jděte tam, odkud jste přišli. Ti ještě než to dořekl, z očí zmizeli a nikdy více se neobjevili. Ale líska, kterou do země vetkl, vyrazila tři vysoké ratolesti a to, což jest ještě podivnější, s listím a ořechy. A muži vidouce, co se tu děje, stáli zaraženi. On je vlídně jako hostitel pozval na snídani. Potom oděn v knížecí roucho a obut v královskou obuv vsedne oráč na bujného oře. Avšak nezapomíná je na svůj stav, vezme s sebou své střevíce, zcela zlíčí ušité, aby je dal schovati pro budoucnost. A chovají se na Vyšehradě v knížecí komoře až podnes a na věčné časy. Tento muž upoutal zákony náš bezuzdný kmen, neskrocený lid mocí skrotil a uvedl v poddanství, jež jej i dnes tíží. Též vydal všechna práva, jimiž se naše země řídí a spravuje sám s libuší samou. V době těchto prvních počátků práv jednoho dne řečená paní, jsouc věštným duchem nadšena, před svým mužem Přemyslem a v přítomnosti starších lidu takto věštila. Silva in domus operandi et qui
Hned kráčejí vstaletý hvost a nalezše dané znamení vystavějí na řečeném místě hrad Prahu, vévodící celým Čechám. Thank you.
přemysl, naplniv už dny, když ustanovil práva a zákony, byl vzat k zeti Cereřinu, jejíž zaživa ctil jako Boha. Po něm nezamysl nastoupil vládu. Když toho smrt uchvátila, Mnata dostal odznaky knížecí. Když sešel z tohoto světa, vojen se ujal kormidla vlády. Po jeho dožití Vnislav řídil knížectví, když jeho život přetrhly sudičky, Křesomysl byl posazen na výsost trůnu. Když byl vyrván světu, Neklan se zmocnil knížecího křesla. Když od něho život odstoupil, Hostivít na trůn nastoupil. O životě a stejně i o smrti těchto knížat se mlčí. Jednakže jsou se oddáni břichu a spaní, nevzdělaní a neučení podobali se dobytku. Takže zajisté proti přírodě tělo bylo jim k rozkoši, duše na obtíž. Jednak i proto, že nebylo toho času, kdo by perem zachoval paměti jejich skutky. Ale pomlčme o těch, o nich se mlčí. Hostivít splodil bořivoje, jenž první z knížat byl pokřtěn od ctihodného Metoděje biskupa moravského. Bořivoj splodil dva syny, Spytihněva a Vratislava, z Ludmily, dcery Slavibora, kmeta z hrádku Pšova. Když odešel ze světa, nastoupil v otcovské panství Spytihněv. Po jeho smrti dosáhl knížectví Vratislav, jenž pojal manželku jménem Drahomych z tvrdého kmene Lutického. Ta porodila dva syny, Václava, Bohu i lidem milého, a Boleslava bratrovraždou kletého.
roku od narození páně 967. kníže Boleslav, mající příjmení Ukrutný, pozbyl knížectví bratrovou krví zle získaného spolu s životem. Po něm nastoupil v panství stejnojmenný jeho syn, otci velmi nepodobný, dobrými mravy a duchovním obcováním. Vlastní jeho sestrou byla mlada. Se odebrala na zbožnou pouť do Říma a byla tam od otce apoštolského vlídně přijata. Naposledy pan papež vysvětil ji na abatyši se změněným jménem Marie a dal jí řeholi svatého Benedikta a opatskou berlu. Potom nová abatyše jela do drahé vlasti se svým průvodem. Kníže Boleslav uctivě uvítal drahou sestru a ona vypravuje svému bratru o mnohém, co v Římě viděla. Mimo tomu odevzdala list od otce apoštolského, jehož znění bylo toto. Episcopalis, Ade.
ecclesiam vero sancti Georgii martiris sub regula sancti benedicti et obedientia filie nostre abbatis Mariae confituatur congregatio sancti monialio ae I hned podle úrady knížete a abatyše byl kostel svatého Víta určen pro budoucího biskupa, kostel však svatého Jiří mučedníka byl na ten čas dán abatyši Marii, sestře knížete. Přišel totiž kdysi předtím ze Sas muž podivuhodné výmluvnosti a učenosti jménem Dětmar do Prahy. Když se s knížetem Boleslavem II. Seznámil, za krátký čas nabyl u něho veliké obliby a přátelství. A poněvadž dokonale uměl řeč slovanskou, povolal ho kníže svými posly a svolav kněžstvo, velmože země a lid, dosáhl, aby si ho všichni obecným souhlasem zvolili biskupem. Potom biskup Dětmar světil kostely od věřících na mnoha místech vystavěné a pokřtiv přemnoho lidu pohanského činil jej Kristu věrným. A po nemnohých letech vyproštěn byl z pout tělesných. Zatím se již vrátil z tábora filozofie, v němž sloužil 10 let nebo více, do Prahy výtečný hrdina jménem Vojtěch a přivezl sebou nemalé množství knih. Že Boleslav a jeho velmožové vidouce, jak je v dobrých skutcích zbožný, a přivedši ho do shromáždění pravili. Hey!
tato volba se stala nedaleko od Prahy, na Levém Hradci, dne 19. února téhož roku, kdy zemřel biskup Dětmar. Roku od narození páně 9.97. Když slavný praporečník Kristův, biskup Vojtěch, sítěmi víry ulovil Uhersko a s ním i Polsko, nakonec rozsévaje slovo Boží v Prusích, tento vezdejší život pro Krista šťastně zaměnil za mučednickou smrt. Až dosud, co za starodávna se zběhlo, obsahuje kniha první. Tak my, přestávajíce líčiti hrdinské kroniky, chceme povědeti, kterak jeden kněz ohněm čerstvé byliny zhasil dráždivé plameny v prsou. Neboť sám mi to důvěrně vypravoval a pro Krista mne přátelsky prosil, abych ho nikomu neprozrazoval jménem. Pravil totiž, že když mu Hospodin odňal manželku, zbožnou myslí slíbil Bohu, že již žádnou ženu nepozná. Ale poněvadž je velmi těžko obvyklé věci na dobro zmysly vypuditi, po několika letech dolehlo na ní takové tělesné pokušení, že by málem zapomněl na slib Bohu slíbený a smyslností sa přemožen byl by skoro upadl do osidla ďáblova. Co tedy měl učiniti? Jednou četl v dialogu svatého Řehoře, kterak svatý Benedikt ohněm kopřivy skrotil žár nepřátelské tělesnosti. Pokrad mu natrhal otýpku kopřiv, tajně vešel do pokojíka, zavřel za sebou dveře a schodil ze sebe oděv. Kdyby byl někdo tehdy viděl toho kněze, jak při zdravém rozumu nesmyslně blázní, chtěj nechtěj, byl by se jistě musel smátit.
Jak zuřil ten kněz, šlehaje se přes své hýždě i ohaný kopřivami. Potom se obrátil k srdci svému a ještě krutěji kolem prsou zuře říkal. Zuřivost tohoto kněze obraťme na stráž ctností a co on činil na svém těle, my čiňme myslí. Slavum constat in tronis.